Zdravím nové podobné do GTA Online, přijde novej armor systém, taky přijde nerfnutí orbital kanónů a spoustu dalších užitečných věcí. Je to jen nebo nějak zorivat a rovnou se ně můžeme společně podívat. První teda k vozidlům. Jak už asi víte, tak od nového updateu se budete moct všechny vozidla z Morse Meet Dual Insurance objednat najednou a nebudete tam muset volat víckrát, což je určitě hodně užitečná věc. Taky si Morse Meet Dual nebude účtovat poplatky, pokud budete opravovat vozidla, který byl zničený během kontakt misí, pak se budete moct pojmenovat své garáže, aby se v nich lépe vyznali, pokud budete volat mechanikovi. Taky se budete moct vybrat, z jakého podlaží chcete to auto zavolat, v té nový Eclipse Boulevard garáži. To nové letadlo, které má přijít do hry, se bude jmenovat F-160 Raju. A tohle letadlo by mělo mít teda v tall mode, což je to, že bude lítat podobně jako Hydra a budete moc ovládat, jestli chcete letět rovně, anebo prostě mít režim vrtulníku. Taky by mělo mít nějaký stealth mode, podobně jako má třeba helikoptera a kula. Poté se budete moct znovu objednat Mobile Operation Center, Avenger nebo Terrorbyte, pokud od vás budou moc daleko, takže nebudete muset odvolávat a objednávat znova. Dále budou nějaké filtry pro závody, pokud si budete vybírat nějaký závod v Jobsmenu. To si myslím, že je dobrý, protože to je dost nepřehledný a musíte hledat přesný název toho závodu. Auta Eudora a Broadway si budete moct brát do taxi misí, pokud na něj budete mít taxilverku. V menu bude nějaká kolonka Register as a Boss, což by mělo být něco jako Sekuro Surf a Motorcycle Club dohromady. V Ammunitionu se budete moct koupit všechny armory jedním kliknutím a nebudete tam muset klikat 10x. A taky na armory nebude vyžadovaný rank, což znamená, že už od levelu 1 budete mít odemčený ten nejvyšší armor. Taky pokud pokazíte misi a restartnete ji, tak nepřijde to váš armor, ale vrátí se vám. Pokud si přes weapon wheel dáte nějaký armor, tak se vám dá ten typ podle toho, jakou jste dostali damage. Pokud budete padat třeba z helikoptéry, tak vám už nebudou volat žádný lidi, to znamená, že vám třeba žádný English Dave nezavolá a kvůli tomu neumřete. Madras of Dispatch Services už nebudou vyžadovat více lidí a budete moct dělat i solo. Abyste sprintovali, tak bude stačit X-ko držet a nebudete ho muset pořád mačkat. Budete si moct pojmenovat svůj produkt v Acid Labce a získáte tím 5% bonus. Dále nebudou požadovaný ranky, pokud budete dělat daily objektivy. Dále k nějakým balancujícím updateům. Peníze za collectible, eventy, bullet stashes a treasure chest budou zvýšený. Nepíše se tady okolik, prostě jenom budou zvýšený. Dále budou zvýšený peníze za Gerald Last Play a Super Yacht Life, který budou zvýšený o 25%. Dále budou rebalancovat zbraně na laserovi a hydře, ale bude to pouze ve free modu. Orbital kanon se nebude resetovat nebo nebude vracet peníze, pokud svůj cíl netrefíte, což tohle co zabrání různým takovým těm orbital glitchům a tak dále. Dále tady bude nějaký career progress, kde budete moct vlastně sledovat své kriminální progresy. Tohle co bude teda dostupný pouze na PS5 a Xbox Series X/S. Mělo by to teda být v online main menu anebo pause menu. Dále tady máme nějaký updaty pro kreatory, což znamená, že pokud tvoříte nějaký deathmatch a tak dále, můžete si to tady celý přečíst, já to mám tak rychle projedu. Budete si moct teda spawnat nějaký třeba zdi z velkých poznávacích značek, dávat si tam sníh a tak dále. Prostě si to tady celý přečtete, já si myslím, že většina z nás tyhle ty věci nedělá, takže je to asi zbytečný tady nějak tak zmiňovat. A pokud někdo tenhle si joby vytváří, tak si to asi přečte. Jinak je to pro tohle co video všechno. Já se na ten update už celkem těším. Bude tady už v úterý, takže je to za chvíli. A abyste o něm všechno nezmeškali, tak můžete dát odběr, pokud se tak ještě neudělali. Kdyby se mi chtěli podpořit a získat spoustu výhod, tak se můžete stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.